Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou sérií, ve které si představíme hry, které jsem si z nějakého záhadného důvodu koupil, většinou v různých bundlech. A myslím, že takhle do začátku je dobrý si představit zrovna jeden bundle, který byl plný simulátorů. A to jsou teda opravdu šílenosti některý. Takže jsou tam, teď nevím, byl tam nějaký farmář, byl tam simulátor, co to bylo, mrakodrapů a myslím, že ještě nějaký dřevorubec, nevím. No prostě šílený hry, jednou z nich je tenhle Tow Truck Simulator, což je jakoby simulátor odtahování aut. Já si tady asi udělám nějaký profil. Proč mám najednou 3 uživatele? Co to je? Ano. Vymazat. Jenom chci ještě předem jakože upozornit na fakt, že tuhle hru jsem v životě nehrál. Nejde tečka. Ach jo. Co? Proč se tam dělají 3? No a je. Tak, přejmenujeme to. Proč to nejde? Ne. Tak budeme uživatel, no. A nemůžu teda... sedm! Ne! OK, budeme uživatel 7, to je jedno. Prostě tuhle hru jsem ještě v životě nehrál. A... wow, co jsou herní mody. Takže... nemám nejmenší tušení, jak na to. Ale toto bude asi zábavnější. F1 pro pomoc. To budu muset mačkat asi docela často. Nějakou rýmu, sakra. Vezměte auta označená na mapě tou tečkou červenou, sakra. Vždyť je černá obrazovka. Tady mám pick up Enika, jo, no. Můžu nějak jako z té mapy. Tak, co, a. Jak? Kde jsem? Já slyším, že... jak si nějak zatáčím? Počkej, jako to je ono, jo? Takhle to vypadá, nebo? F1. Ty tam musí být vyloženě... Jak se to hraje? Ne! Jak se přepnu do... nová hra. Free to play. To je to samý! Tak jinak. Restart... bude restart. A my se uvidíme za chvíli. Tak nikam neodcházejte. No, takže hra restartovaná. Ty bláho, trvalo pěkně dlouho, než se to vypnulo. Navíc rozlišení je tady jenom 1680 na 1050, taky krásný. pryč. Takže nová hra. Free to play. No, hurá, tak. jo, takhle co vám. Počkej, jak se podívám za sebe? To je jaký oko? Jo, to je připínání pohledu. No to je skvělý, ale jak se podívám za sebe? Můžu jako myší se... Jo, takhle. Aha! Tak jo. Ježíš, co se tady objevujou ty auta? jo. A červený tečky, jakoukoliv červenou tečku můžu sebrat teda.
Já jsem, předpokládám, ta žlutá tečka. A kudy můžu jet? Kde je jako výjezd? To je tamhle asi. Tak tam zacouváme. Jo, jenom bych chtěl upozornit, že teda tohle auto nikdo neřídí. A tečka, ne. Uděláme tady otačku. Macha. Ježiš, to má teda slušný brzdy. No, zacouvej. Tak, dobrý. A jdem dopředu. Tamhle bude výjezd. Z parkoviště. Ne, sakra. Tak. Jeden v protisměru, to nevadí, stejně tady nikdo nejezdí. Hele, tady by mělo být nějaký... Tamhle je to auto. Tamhle u té značky. Nikdo tady nejede, no skoro. Tady určitě můžu odbočit, že jo? To je v pohodě. Jo, tohle z toho auto můžu odstranit. Jestli se tomu teda tak říká, jako v té odtahovací hantýrce. Odstraníme jedno auto. Počkej, a jak to teda můžu odstraňovat? Tak. Dáme 3-4. Že jo, můžu dát 3-4. Počkej, 3-4. To nefunguje, tak na tady. No vehicle in range. Jak to, že není vehicle in range? Ti dám, že není vehicle in range. Musím teda být jako za ním. Ja, sorry, lampa. This vehicle is too heavy for... Jak to, že je to auto těžké? Sakra, ještě si změřím čas, protože nechci hrát tuhle hru nějak zbytečně dlouho. Počkej, tady bylo nějaký další auto, že jo? Pacha, strom, strom! Kde mám nějaký stopky? Tady mám stopky. Start, nazdar. Tak, co můžu odstranit za auto? Který auto? Jo, tohle z toho, jasně, už to vidím. A jistě stojí jak debil. Tak. Ha, něco se zobrazilo. An incredible park vehicle in range. No dobře, tak máme... Tak, máme 3-4. To nic nedělá. Počkej, musíme tohle sto. A to se to je dvojka. Že jo. To je nějaká dvojka? Dvojka nic nedělá. Proč dvojka nic nedělá? N5, N4, cože? Já chci trojku, čtyřku, abych si mohl vysunout tady tyhle sty. Extend the crane's hand operative. No, to chci. Extendovat. Rozšířit. Mačkám všechno. Hele, tady. Aha. To držím a nic se neděje. Jo. Extend the crane hand before operating order. Tak to musíme nějak rosto. Rozšířit ten crane. A crane je dvojkou, no. Ale dvojka nic nedělá. Že bych jako dvojku... Že by tady mohl být tutoriál třeba ještě u téhle hry. To jsem změnil pohled. To nic nedělá. Tak co, počkej, tak enter. Aha, to jsem jako vypal asi motor. Dobře. Jo, takže to chytlo. A teďka... Počkej, šipka nahoru. Dock hydraulics. Aha.
Aha. Už tomu začínám přicházet na kloup. A teďka šipku... Jo, já tím přepínám. Aha, dvojko, trojku. Jo, takhle, a už to, a. To je debilní. Počkej, trojku, tak, vysuneme. Výborně. Dáme dolů. To by to mělo jít dolů, ne? Je to dole? Jo, a, sakra, moc dolů. Tak, čtyřka, dolů. Tak, akorát se trošku teda... To by mělo být ono, ne? Tak. Jedeme nahoru. Je to teda neskutečně pomalý. Jo, a jak to vysunu, jako? Můžu to nějak, jako, vysunout? Nebo jsem debilně zaparkoval? Jsem asi debilně zaparkoval. Pětkou? Co? Jo, takhle, čtyřka, šestka, jasně. Ty bláho. Člověk na to, aby měl pomalu třeba nějakou vysokou školu. Tak, teď to dáme dolů. Sedí to nějak? Ne, vůbec to nesedí. A můžu to nějak prodloužit? To rameno. Pluskem, mínuskem. Výborně. Výborně. Čekat, dolů. Jsme úplně mimo. To je hrozný. Já proč nemůžu úplně horní pohled? Tak. Šestkem to na, šestkou to natočíme. Pluskem to ještě prodloužíme. A jdeme dolů. To jsem asi trošku poškodil. No to nevadí. Počkej, to otahuju, to auto. To už nemůžu prodloužit. Sakra. Co teď? Nahoru. Tak. Tak. Dolů. Tak, vidíš. Jak to chytnu, to auto? Tady nikdo nepíše, ale... Jak to mám jako chytnout? Jsem tam zhruba. No, zhruba. Zhruba ne. Ty mi neříkej, že budu muset... No, já budu muset asi zacouvat. Ne? Ne, dobrý. Enter, enter to všechno zvládl. Wow, nějak se nám kolejbá. To je dobrý. Bude v pohodě. Tak. Trošku to stáhneme. Natočíme. Ježišmarja, čím to natáčíme? Takhle to natáčíme. Tak. Tak. Wow. A, počkej, nejsme náhodou moc nízko. A jsme. To nějak zvedneme to. No. Ještě natočíme to. Ne. Ne, proč se... No, hurá. Tak, super. Ne, to je moc. Tak, tak, tak. A už to můžu pustit, jo? Jo, musím dát dolů prvé. Bylo docela blbý, kdybych to pustil. Takový vejšky. Už sedí? Ne, dobrý, tak počkej, jak to posuneme ještě? Takhle. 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 Ježišmarja, to je šílenost tohle. Jak si to může někdo koupit? Okay. Mínuskem to stání k sobě, tak. A jdem dolů, už to tady pustím.
Auto je nyní zabezpečeno na tom. No. To mi moc nepřijde zabezpečený teda. Ečkej, tak. Stáhneme tyhle ty šmejdy. Tak. Teda zabezpečený. Tak, ještě tenhle ten. Tak. A můžeme jet. Au, tyhle, teď se mi spadne to auto. Jede někdo? Nejede nikdo, dobrý. Počkej, a teď já to mám dovíst jako... Kam? Jo, asi zpátky na parkoviště. A teďka ještě... otázka. Kam to jako... To jako opravdu bylo tak náročný? Opravdu jako nešlo udělat třeba řidiče do toho auta? Teď otázka, kam to dáme, to auto. Můžu to dát jako kamkoliv, nebo to musím někam cíleně jakože od to odtáhnout. To zkusíme dát sem třeba. Place the car in the area marked green. Green. Tady není green. Já jsem green na mapě. tamhle. To je tak debilní místo zrovna. To jste nemohli vybrat trošku jako lepší. Ale prdneme to sem, tady vedle toho. Takhle, stůj. Tak, stůj, tak, výborně. Hej, dobrý, tak hele, vytáhneme tyhle ty šmejdy podpůrný. Tak. Dáme dolů. Dáme dolů. Budeme to dávat postupně, abychom se nepřeklopili. Tak. Výborně. Tak. No. Tak, enter. Ježišmarja. A musíme to zvednout. Ne. Tak, zvednout, zvedej. Výborně. Šmarja. Přece tak nakřivo. To je horší než nějakej... To je horší jak kvop normálně. Tohle to. Tak, vysuneme to ještě trochu. Mám ten nákladák nějak nakřivo teda, se mi zdá. Musím přepnout. Já jsem měl blbě daný ty vzpruhy, tak. Výborně. Ne, takhle. Ach jo. Tak. To by mohlo tak nějak sedět, že jo? Tak dolů, šup. Ještě tě teda takhle posunu trochu. Tak. Jseš tam už? Už to trvá. Musím se dopředu. Ne, můj nákladák. fuj, dobrý. Tak to jsme zvládli. Dostali jsme za to 60 euro.
Ježíši, to je hra tohle. Tak, dáme to dolů. Že si uděláme tady menší asi obíšku kolem města, abych se podíval, jak to tady vypadá. A to myslím, že to bude stačit tohle. Protože to je fakt trochu šílený na mě. No a v takovémhle stylu vás čekají ještě další a další videa s různýma hrama. Ach jo. Tak, můžeme jet? Co je, proč je to vytažený? Není, dobrý, tak, můžeme jet. Ne, proč se to vytahuje? Tak. To musím jako nějak... Žmaria, to je šílený. Tak. Teď nemůžu řídit. Jo. Už tak dělej, slož se. A jdem. A tohle bych jako měl dělat se všema těma autama, co tady jsou, jo. No tak to je paráda teda. To teda jako fakt ne. Ještě za to dostávám nějaký hvězdičky. Ještě mě za to někdo bude hodnotit, ty bláho. A jedem. Se podíváme tady po městě, jak to tady vypadá. Tak jeď ty lína, herko. No, městečko je to takový mrtvý. Auto tady moc nejezdí. Lidi tady nejsou žádný. Pumpa tady je. Ještě tyhle, jestli se tady hraje na benzín, jo. Kdo takovýhle hry vyvíjí a pro koho, to by mě opravdu zajímalo. Jestli se na tom fakt učí lidi, co odtahují auta, tak se nedivím, že občas je nějaký škrábnutý teda. Ale zkusíme tady nabourat do tohohle. Wow. Dostal jsem? Jak to, že jsem za to dostal hvězdičky další? Měl jsem jenom 3,5 hvězdičky a teď mám 4,5 za to, že jsem do něj narazil. Ach jo. No, jak to vypadá, že to město se poměrně tady opakuje. Jo. Tak asi bych viděl jakože... odtahujete auta, sbíráte prachy, hydrant je bez vody. Wow, wow, a... A. Game over. Jo. Tak tohle to byl simulátor odtahování aut. Děsně zábavná hra. Rozhodně všem doporučuju. No, tak já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle šílený video. A uvidíme se příště u nějakého dalšího simulátoru. Tak čau.